muž, který přišel o vše. Viděl jsem je to udělat. Zabili moji holčičku. A spravedlnost se obrátila proti němu. Zavraždil jste Clarence Darbyho. Každý musí nést odpovědnost za svoje činy. Dokonalá pomsta bez slitování. Nejenže víme, kdo to udělal, máme ho ve vězení a on stále za mě. Ctihodný občan. V sobotu večer na Nově.